Ahojde, vítejte u dalšího videa. Ahoj! Dneska to bude mini hra Bed Wars, dneska to bude ze Silent Foxovýho pohledu. Jinak dneska to je nová série Bed Wars jako, no a... No, Bed Wars je něco jako Annihilation a Skywars. No, jinak dneska je to zase z toho Silent Foxovýho pohledu, protože mi se to nějak strašně hryže, takže já nevím proč, ale prostě... Já si asi budu muset pročistit komp, jako, protože... Boha, nevím, tím to je, ale jenom při natáčení se mi to hryže, ale... Mně se to ale teď taky hryže docela. Hodně se ti to hryže? No jo. To, to bude asi tím Bed Warsem. Hodně se ti to hryže? No, tak moc ne. No, raz. Jo, je to dobrý docela. Jo? No mi přijde, že mám nějakou velkou citlivost na myši. Sbíráš vůbec ten ten? No, sbírám. Jo, skočáneček. Mám 12. Ops. Nějak my jsme dneska ze školy byli na výletě. A my jsme viděli Jirku Krále, takže jako... Vy jste ho viděli. No, ty jsi tam nebyl. A toho lituji. Jsme viděli normálně Jirku. Na ostro, to byl asi první youtuber, kterýho jsem viděl na ostro. To abych někdy chtěl jít na Force Fans, jako. A taky. Pojedeme spolu limuzínou. V GTA. Jo, no. Jsem spadl, protože se mi to seklo, když jsem to... Že? Jsem spadl, protože se mi to seklo, když jsem skákal. Kde spadlo? No, já jsem spadl. A kde jsi spadnul? No, tam cestou na to, víš. Ty vole, mě někdo volá, počkejte lidi. Jo, já to střihnu zatím. Nestříhej to! Dobře, tak to střihat nebudu. Je to v pohodě, já se vypnu zvonění, takže už je to úplně v pohodě. Jinak, to, tady je Nexus, taková postel, já vám ji dojdu ukázat. Ty krásko! Tady ta postel, to je Nexus. No, jinak, no já ji tam půjdu obevně. Jo, no, děj. Ježišmaře, já mám velkou citlivost na myši, jsem jistě. Já se kouknu. Co to mi promiňte? Ne, mám to. Tak, já tady opravdu tu postav. Já tady, no. Tak. Jinak Skywars je naše nejsledovanější video na kanále, takže doufáme, že se vám bude líbit i tohle, protože je to hodně podobný. No, to ano. No jako ten jeden díl Skywarsu už má nějak 100 zhlédnutí, jinak včera jsme vydali druhý a ten už má zase až nějak přes 20, takže jako fakt si z toho strašně vážíme. Jinak za 1000 zhlédnutí bude nějaký speciál, nebo nějaká, nevím, no ještě něco, prostě něco s fanouškama než tak. Ochu, já už fakt nevím. Já jsem zase umřel. Teď jsi umřel? No, protože tam jak musíš skákat na to, k tomu, tak já jsem tam tam zase se neskošil, jsem měl už toho, Ironu pár. Ježiši, jak se mi to seká vždycky, když tam skáču, tak to no. Bože. Se umřel. Ten tady zase padá, všude. Počkej, já už mám vlastně taky tohle, já ti to rozpravit. Když normálně točím frapsem, tak to, tak se mi to neseká. A on to bude tomu Bed Warsem, tobě se to seká i mně se to seká. No, víc, jo, no, to je Bed Wars. A on se mi to dostavil. To je Bed Wars. No, Bed Wars se nějak seká, no, jako. Protože mě se taky seká. Mě taky. Čekat. Mě zajímalo, proč mu zapnu tou kamtázi, když se něme točím. Asi tím, že jsi chtěl předtím točit. Jinak my už jsme točili, ale zase mě to nějak to... mě to nějak nešlo. Nebo šlo, teda vlastně, já jsem taky, já tady mám něco.
Ne, ono to no, ono nám asi za nějak 2 minuty zničili postel, takže jako by to bylo o ničem. Ano, kdyby to video trvalo jen 2 minuty. No to jo. Jako video dvouminutový, to jsem ještě neviděl. No jo, já jsem viděl minutový. No to jedině mohl být tak nějaký strange rush. Ne, to byl od Medbros pátek z Medbros. Ha. Ten nejrychlejší pátek z Medbros se to jmenuje. No to je ono, za toho zaseká. Neseká se ti to nějak extra, ne? No, to zas ne. Tak, já už to tady opevně docela dobře. Tak, ještě bojovat tady. Bojovat ještě zvládnu. Takhle, aby tady taky nikdo neprošel. Tak, tady taky, aby nikdo neprošel. Tak. Koupím ten nejlepší meč, zatím co jde. Já si koupím ten za 3 irony, ale. No, ten já mám taky. To je nejlepší za irony. Jinak úplně nejlepší je za goldy. A ty my ještě nemáme. No, pak budeme na střed najednou. Jinak ty goldy jsou tady nejcennější. Ty kráso, já to tam docela dobře zazděl. Jako vyplejtoval jsem na to 2 staky. Vyplejtoval mi jenom 4. No. To dobře zazděl. No však. Tak to je vidět, že už žijem jenom my a žlutý gel. Ježiši Kriste, no to ještě, že jsem to zazděl. Jak dlouho točíme? Já nevím, já jsem... 6 minut. Teda, jako on tady zbořil ten iron a už to neto, jo? A jo, padá. Aha. Kolik je 6 minut? No, 6 minut točíme, no. No, já si koupím meč. To je nejlepší, tady zatím tam jsou ty goldy, no. Tak. Já si koupím nějaký jídlo. Tak. Ty víš, co by bylo dobrý, kdyby jako v Spedvarsu někdo točil toho Strange Rush. To, no, ale to jde. No, teď jo, jde, no, protože tady jde Strange. Nejdeme na Strange, teda nejdeme na střed. Počkej, já si ještě koupím ten chestplate. No, jdeme. Hele, tam je Recka, toho zabijeme, pojď. Ucho, já jsem bez chestplateu. A taky, jako, co si myslíš? Pojď tam. Yeah. Ty kráso, hustý. Pepře! Co to je za hackera? Nemám to zatím střihnout, než si koupíme všechny věci? Ne. Tak ne. Toho vůbec jsem, no to ne. No ono, kdyby nás přitom zničili, že jo, tak vlastně jo. Nebo tak. No to ne, on jde sem nějaký, jo. Počkej, tady... já ho jdu zastavit. Hodu no má je umlátit no, ruku. To nejde, protože on má hodně HP. Já mám damage indikátor a mody nějaký ještě takovýhle maličký. Yes. Krásu, no, doufám, že mi nedají ban za tohle. Za co? Ale za ní, za ty, za ten damage indikátor, ale to... A co to tam zazděl, to je no, oni by se ani ne... Ty parchant! Ty parchant! Ach, můj. To je parchant. Jo, hele, už jenom my. Aspoň, že tak. Musí dát srandu. Teď vám nás musí zničit a skončí to. A nebo my je všechny musíme úplně všechny vyzabíjet. Já nechci, aby ještě byl konec. Taky ne. To, protože moc dlouho netočíme. Tak já nevím, kolik točíme. Sakra, ne, on nám jde na to, na postel. Tak ho zabijem ho. A to asi nepůjde. Krásko. Ale dobře, že jsi to zazděl, tyjo. To dobře zase. Já tady skryju jenom tu kantásku, jdám na leštu, ale už chodíme 9 minut, aspoň 10 minut. Je, je. Jo, on tak tady to je on. Ty šumí. Jo, my ho zabijem, jo. No, umad ho. Jo. Máš ty věci? No, nějaký, ale mám pro nás aspoň tak nějak. Ty krásu, jo, dobře, ještě, že jsem to zazděl. No to jo, to je nějakou smysl. Tak mi nějaký daj. Jo, no. Co je tohle? To tady někdo postavil, takže to můžu zničit a budu mít iron block? Já nevím. Tak. Sakra, on už zase jde nějakej.
Ježiši Kriste, já nemám meč! Mě zabil na jednu ránu, jsem měl málo. Má totiž ten. Jo, než se tam dostal, jo. To má hacky. Má, no. To je víc než jasný. To je taková baletka. Kráso, taková baletka, že se to ani nedá říct. Ty kráso, no, ten se tam v pohodě dostane, to je hacker, takže ten se tam dostane. No, dostane se tam ještě zakopat ten. No, takovej. A ono to nevadí ještě zatím, protože ještě můžeme bojovat. Když zabijem je, to je toho, když ho zabijem, tak už jsme vyhráli. No a jak dlouho tady točíme? 10 minut, skoro 12, teda 11. Tak to nemá cenu dávat na YouTube. No tak třeba to ještě já střihnu a připojíme se do další arény. Tak to bude dobrý, jo? Jo, tak se k tomu prokopejte, ne? No, oni se k tomu prokopají. Ach, můj bože. Tak se k tomu prokopej, jsi normální. Já si jdu zatím koupit aspoň brnění a tu tyčku. Já to tady zazděl tak, že se tady nedostanu ani já sám. No zničil nás, ale to mi je jedno. Mě taky. Tak to znič, to je teda fakt taky mental. No tak no, to střih. No, takže zatím střih, než se připojíme do další arény. OK, jsme zpět. No, jsme v další aréně. No. Teď už to startuje. Jinak jdou mapy, protože 10-minutový video by bylo málo. Asi jo. Tak už zase hráme. Sice stejnou mapu, ale... Kdyby se do toho nezazděl, tak ho možná zabijeme. To je úplně stejná mapa, ne? Jo, je. Tady jsou všechny stejné, ne? Ne, ještě je přece ta sendová. No a to bys musela jít do toho sendu, že jo? Jasně. Víš co, kdyby... Už by bylo dobrý, kdyby tady udělali třeba něco jako Annihilation, jako Annihilationový mapy, kde by sem dali, ale nějak by je rozpojili, že by si musel udělat ty cesty, ty. No jak vidím ten tvůj žlutý pláž, tak já myslel, že je to nějaký yellow. Jo. Jak ono tady máte pláště, ukaž to, dej si je v pětku. No jo, no, to je tady takový novej mod, si, na Vánoce, nevím. Počkat, tak si tady jenom tam... Děkujeme za 22 odběrů, jako, to už je dost na to, že jsme na kanálu 8 měsíc. Jinak bude nějaký speciál někdy? Za nějakých těch zhlédnutí, jak jsi říkal? No, za 1000 zhlédnutí bude nějaký speciál a za 50 odběrů bude taky nějaký speciál. No já už... S nějakým fanouškem jsme to točili, s nějakým tím Erikem, nebo jak se to jmenuje. Jo no, ten jak napsal. Ten je hulnej. Já už ho mám na Skypeu jako, takže... No jo, my jsme úplně do popisku zapomněli dávat Skype. Fak? No, včera jsme ho tam nedali ani předevčírem. Pustý. Já ho tam ani nevím, oku. No jako dneska dáme IPčko i Skype. Jinak... No tak IP serveru máte vždycky v popisku. No, kdybychom tam cokoliv zapomněli, tak jako nám to napište do komentáře. Jo. Jako, no, nám to už tak napište do komentáře. Jinak pozdravujeme tady Erika. Jo no, jestli se na tohle video koukáš. Zdar Eriku. Zlumík. S Luminkem bychom taky někdy mohli něco natočit. No, to je taky náš kámoš. No, taky youtuber. No, ten má nějak 40 odběrů, ten už je jako o něco víc. Jo, mně se to seklo. Jaký se to seklo? No, to je tím Edwardsem. Může jim jsme šasný. Já chci zdět postel. Mně neodpovídá Minecraft. No, mě už taky. Mě už všechno odpovídá, jak má. Mě už to, mě to i odpovídalo. No nic, já jdu zatím trošičku zazdít tu postel. Počkej, já, Ježíši Kriste, já si chtěl koupit bloky a momentem jsem si koupil stack jablek. Ach můj bože, já si koupil stack jablek. Zazdít tu postel úplně, aby se tam nikdo nedostal. Vždyť jo, no.
Tak zatím, já mám málo bloků, tak zatím zazdím jenom tu postel. No já si, já už mám 36 bloků, takže nakoupím tadyhle ten sandstone a jdu dělat cestu k Ironu. Jak dlouho už točíme? Já se kouknu. Jo, 15 minut. No jako tuhle arénu pak po téhle aréně už se ukončíme, protože přes čtvrt hodky už to bude dobrý. Já jsem kvůli tomu vynechal večeři. No to já už bych taky měl večeři, já ji vždycky mám tak o půl sedmý. To ještě ani není on. Jo vlastně. Oho. Tak. Mám 15 toho, Iron. Já si jdu koupit jídlo. No, já si jdu koupit ten meč, nejlepší. Já si koupím stejky, těch je sice mý, ale daj mi... Ježiš, já tady stavím bloky. Tak, ještě si koupím ten chestplate, tadyhle ten za 7 Já si koupím dřevěnej meč, teda meč, to koupáč. Jo, já si můžu koupit klidně kamenej. Tak, mám, tak. Já si teprve pro ten iron jdu. A doufám, že je to tam dostavené. Jo, já ještě nevím, jako jestli to vyjde dneska, protože to jako... Hele, myslíš, že to stihneš vyrenderovat? Nevím. Hele, a nemohl bys si to třeba nechat zapnout ty počítače, nebo ono by se ti to renderovalo, pak bys to dal na YouTube, měl bys to taky zapnout a mohl bys to vejít? Nebo se jít cestu na střed. Jdi. No ale pojď se mnou, protože já nechci spadnout. Tak počkej, já se ještě vemu meč. No, on ten nejlepší za irony. Já taky mám. Ale já nemám chestplate, co to je blbý. Já mám dokonce i chestplate. Tak. Ježiši, co to je? To je nějaký cpek, ještě že jsem si toho okamžitě všiml. Ježiši Krista. Jo no, je tam někdo. Já se ho takhle. Počkej, já si jdu ještě nakoupit bloky. Já se kouknu. No, ten má jenom tyčku, prosím tě. Co? Ten má jenom tyčku, ten týpek, ale už ani nemá. Už to zabil. Ne, nezabil, ho někam zdrhnul. Jo, ještě tam je uprostřed středu v té takové jeskynce. No asi jdu taky koupit nějaký bloky. Já už jdu. Nebo nějaký jídlo. Pojď. Já si jdu koupit jídlo, tak počkej. Já ti dám, já mám Ne, to je dobrý. Já mám stáka 7, takže... Jaký jsme? Jo, my jsme zelený, dobrý. Já už jsem na středě. Nebo už to dostavuju. Ty kráso, už je tady! Oh my! Už jde po nás. Ne, už zdrhá zase. Já potřebuju ještě to, ještě dva irony, abych měl to chestplate. Pojď, dobijeme lamečku. Oh, goldík. A tam jdu taky. Pojďme. Pojďme si ty lamečko. Ty krásu, ona tady šije lukem, hošáneček. Máš ty, já se bojím. No nechtěl bys to náhodou upevnit? Co? Nevím. Já jsem na toho upevňoval. Ty krásu, tady je nějaký jelou, hošáneček. Pojď sem, rychle, tady jsou dva jelou. Jo? Jo. Tam běžím. Musíš jít po iron. Pojď na střed, tak pojď rychle. Pozor, tam je, vidíš ho? No, nemám kvůli tobě čas plate, ale díky. Čiči, tak on je až tam, jo. No, on tady vylez, jako on tady byl. Tak jdem. Já si jdu koupit chest plate. Ty běž. Ty krásu, už jde. Lamo. Ty neumíš si dávat souboje. Petře, už jde! Tak počkej. Já utíkám. Co se jde za to? Ježiši, já si koupil těch chestplateů. Jsem si chtěl koupit ten nejlepší za irony, no a místo toho jsem si koupil ty nejhorší za nejmín... Ty jo. Za hodně, no.
No, nebo. I prasa. Blůčko. Jo. Tyvo. Tam jsou dvě blůčka už. To musíš dát. No tak, oni tam jsou dva. No počkej, já se najím. Ještě se nechoď rvát. Jo, dobrý, už se můžeš jít rvát. Kolik je? O, kolik je? Kolik dlouho točíme? Ty kráso. Nevím, a teď mě to jak moc nezajímá. Jste, já si nejdu z druhé strany. Jo, tak já taky. Počkej, ještě se dělaj. Že on si zdrhne, než ty se tam dojdeš. No, točíme 20 minut. Co to je? Ty to je tenhle. Se to nějak lek. Já se ho lek. Já si koupím ten nejlepší meč za 5 ironů. Teda goldu. Jsme ne. Green. Jsme. Krásu, jako jich je nej... Hele, ne, nepůjdeme... Počkej, my jsme green, my máme zničenou postel. No nám to zničil. No nevím, by mě to... Tak nám to někdo zničil. Já se jdu kouknout na iron, jestli už tam není trochu nic třeba. Krásno, ten nemohl jen tak zdrhnout, když to ničil tečka. Nebo se nemohl... nějak zabil, aby to... Ne. On je tady! Ty krásno, asi si dávám souboj u Nexusu. Jo, je mrtvý, dobré. To je dobře. Jo, mám ten jo, nějaký luk. No Infinity, no to mě je tak platný. Tak teď si chceš koupím. Ten, chceš ten Protection 3? O, ne, to je dobrý, já už si ho koupil. Aha, no tak. Já tam jenom hodím ty svoje to. Ty krásu, ještě, že jsem jo, nechci. Chudák, postel, jí tam hodím. Ještě, že jsem nechci, to bych asi nepřežil. Bych asi nerozdejchal. Pa. No, tak pa. Už bys to rozdejchal, nebo bys to nerozdejchal. Jdeme, jdeme na střed. Jo no. Tam je blůčko! Teď už není na čem váhat. Pozor, blůčko! Já mám tři hápka, jako on mi jednou pobral. Hm. Ježiši, taková lama jsem. Já mám spa! Jo. Kdo mi to jen spalo? A nevím. To se mi asi jen zdálo. No tak jdeme na střed, no. No, no, tak jdeme. Slyšeli jsme tady jenom dva, no, tak to mě pojď jako posrat. Jdeme, pojď, rychle, musíš mě to přeběhnout tady k Ironu. Ty krásu, proč jim na mostě. To mě lehko někdo sejme. Krásu, já tady zabiju ty blůčka. Já už tady jsem. Jak dlouho tady točíme už? Já nevím. 22 minut. Už skoro 23. Máme nějaký týpeč. Ty krásu, já jsem lama. Ale tak už jdem na ně. Pozor. Už není na čem váhat. On tě zabije. Ale nezabije, by se zdivil. Jo. Já jsem se málem zabil. Zdrhej. A my tebou zdrhám. No tak zdrhej. Ne, jdeme tam, oni vždycky jak budou po tom mostě, tak je to. No, když jo. Oni nebudou mít, ale ještě tady jsou yellow, takže. Já bych chvátal trošičku, jo, protože já mám fakt hodně toho. Ale ta večeře ti počká. Ale nejdeme je zničit, protože já bych řekl, že jsou někde úplně, já nevím, no, kde. Jdem, no. No, ono to známe. No, tak se tam kouknu. Tak podle já zkusíme... Hej, vodku, podle mě tam nejsou, já se tam koukám Optifinem. Jdeme. Ty, jsou tam. Jo. A jo? Ne, já se ten Optifine nevidím. No, nevidím. Ale tak já už bych někam šel zautočit. Tak na blu určitě ne. Ty krásu, co to je? On se dají najednou zjevili. A jo? Oh my god. Pozor! Oh. No, já ti pomůžu. Pojďme, help me. Jo. Jo, hele, my jsme borci. No tak bejte ho teďkom zdrhám. No já taky mám jako tři hápka. Už mám, dokonce mám dvě hápka. Jsme vůbec v našem území? Jo, jsme, doufám, jo, jsme. Krásná kudu, tak já si připravím luk a hned si střílet. To jo, já si koupím taky nějaký luk, jestli se dá. Oh my god, my jsme dobrý. Já si pak za 8 koupím strange. Hmm. Počkej, já ti dám ten luk Infinity. Jo no. Tady do česky ti ho dám, doprava. Ještě ti dám jeden číp.
Tady to už si ti tam jen tak naházem a... Jo, můžeme jít na střed, oni zatím nemají no, žádný... No, ne, no. Jenom se tady se musím na to, no healovat. No my jsme takový borce, já nevím, my jsme... proč nechodíš tudy, ale OK. No já jsem takový, no, já nevím. Pozor, hele, kolik máš goldu? Já 2 goldy. Jak dlouho už točíme? Nevím, 25 minut. No tak to snad budeme, no, jako bylo by dobrý na někoho. Hele, je jenom jeden yellow. Jo, tak tam jdem. Jdeme. Kale, jestli chcípneš, ty kráso, tam je brůčko. Au, už se to seklo. Hele, ono to je yellow. Hele, hele. Jo, hej, tak jdem zatím ničit. Pojď rychle. On si toho nevšimne. Kválamka. Jdeš? Jo, jdu za tebou. Už ho to máš zazděný. Ty kráso, ne. Já tě bráním, když tak. Nikdo nejde. Je to v pohodě? Jo, je to úplně v pohodě. Je čistý vzduch? Jo, je čistý. Doufám. Mně se to laglo. Doufám, že tady nikdo nic nepoužil a že je čistý. Tak. Jsou mrtví. Jo, tak to znič. Yes! Oh, yes. Tak jo. Toho zabijeme, počkáme si tady na něj. No, to nevím, jestli sem přijde. Už je mrtvej, ne? Není. Podle mě ho ty půlčka tam zkosej. Hele, on! Oh, teď se ještě musíme všichni vykylit. Hej, tak já už bych šel někam prostě, kde se všichni vykylíme. Jdeme někam... Ty krásu, ne, tam je půlčko! A nevadí, tam se všichni už vykylíme. Hele, oni tam jsou dva, on je tam ještě ten yellow, takže... Ne, to nebyl yellow, to je půlčko. Ne, nechod tam, jsi normální. No to stejně nejde ničit. Krása, já ho tady zabiju. Taky to slyšíš, takový to... Pesta, help me! No, já jsem mrtvej, fakt ti děkuju. Jo. OK. Jsi mrtvej? On to moc mě zabije. Chudinku. On má příležitost mě zabít a nechce. No jsem tě, tak něco rychle dělej, já už jako to chci ukončit. Tak já skočím. Já ho zabiju a skočím. No to je jedno, já skočím. Nebo byl vole, ale... No. Počkej. Tam, kde jsme to začínali, asi ne. Počkej chvilku. Takže, jdeme. Tady, jak jsme to začínali, bych řekl. Kde to se? Tam, jak jsme začínali. No tady. No, tak to můžeš ukončit. No, takže jestli se... No, říkej to. Takže jestli se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát like. Koment. Odběr na náš kanál a my se s váma loučíme a čau! Čau! A bude to minihra Skywars, kterou jsme vlastně jednou točili a točili jsme to na serveru.